Podzim a spojitost s dermatitidou, atopickým ekzémem nebo lupenkou. Všechny 3 kožní onemocnění mají hodně podobný spouštěcí mechanismus. Jedna teorie říká játra, ledviny, plíce, filtrační orgány. Když z nějakého důvodu nestačí všechno přefiltrovat, jde nám to ven přes ten poslední orgán té kůže. Většinou to vychází přes všechny místa, kde je větší koncentrace mazových žláz. Na podzim očekáváme zhoršení seboroické dermatitidy ve vlasové části, ale i v obličejové, atopické ekzémy kvůli zase snížené imunitě a to samé jakýkoliv oslabení imunitního systému spouští projevy lupenky, nadměrné odlupování kožní buňky. Hlavní je prevence. Zase opakuju, držet kůži čistou, pěkně hydratovanou, vyživenou, ať se co nejlíp redukuje to odlupování kožní buňky. Nikdy se nám nepodaří tady ty problémy vyléčit, ale náš úkol je kůži dostat do takové kondice, aby kožní projev byl co možná nejmírnější.